Ahoj, vítej u nové série Na podlahu, kde ti ukážu to nejzajímavější ze světa legendárních aut. Dnes tu máme opravdovou ikonu, Porsche 993 Turbo. Tento vůz se vyráběl mezi lety 1995 až 1998 a je to poslední vzduchem chlazené turbo v historii 911. Každý kus zabral přes 160 hodin ruční práce a motory i podvozky montovali specialisté přímo v Zuffenhausenu. A co interiér? Nejen sedačky a palubní deska, ale i přepínače a páčky byly potažené pravou kůží. Vylepšená zadní náprava z modelu 928 z lehkých slitin dodávalo autu stabilitu, díky které seděla 9.3 jako přilepená v zatáčkách. Pod kapotou, nebo spíše kufrem, se ukrýval 3,6 litrový šestiválec s výkonem zhruba 408 koní. Porsche poprvé nasadilo 6stupňový manuál a také pohon všech kol. Výsledkem bylo zrychlení z 0 na 100 za 4,5 sekundy. Sériový model zvládl okruh na Nürburgringu za neuvěřitelných 7 minut a 59 sekund, což byl v té době jeden z nejlepších časů pro normální sportovní auto. Ten široký whaletail spoiler není jen kvůli vzhledu, zvyšoval přítlak, takže auto lépe drželo stopu i ve vysoké rychlosti. Líbilo se ti to? Dej like, odběr a napiš, o jakém autě mám mluvit příště. Díky, že jsi tu byl, jezdi s rozumem a na podlahu šlápni jen na okruhu.